Každoročně vždy v tomto období si město Tachov připomíná události spojené s koncem druhé světové války. Letos se tak stalo v pátek 14. dubna. První vzpomínková akce se konala v místním urnovém háji, který je dodnes němým svědkem hrůzných činů nacismu. Jsme na místě nového židovského hřbitova, který si postavili naše židovští spoluobčané a stihli zde asi jenom 8 pohřbů a poté byl zavražděn v plynových komorách. A protože to bylo prázdné místo na konci války, tak ten vlakový transport, co přijel 13. dubna na nádraží a vydal se směrem na Flossenbürg, tak ty mrtvé, co zůstaly na nádraží a ty, co byly zavražděny v bezprostřední blízkosti města, tak nacisté svezli sem a zde pálili po 4 dny v jámě v Bechtu Petroleji a tak zde vlastně zůstávají ostatky těch, kteří nám sem přijeli 13. 45. Jejich památku v pátek uctili představitelé města, policie, legionářské obce, ale i zástupci politických stran, společenských organizací a veřejnost. O čestnou stráž se tradičně postarali zdejší skauti, o hudební doprovod pak tachovský dětský sbor. Řečeno, já jsem tady po několikáté, vlastně až v té době, když jsem se stal senátorem, a já jsem ani nevěděl, že v Tachově v podstatě jsou takováto místa, když tady člověk stojí, tak opravdu ho to dojímá. Samozřejmě scházíme se tady tradičně, vždycky jsme si přáli, aby už žádná válka nebyla, bohužel je dnes realita taková, jaká je, a válka zuří nedaleko od nás. Na vzpomínkovou akci v urnovém háji navazovala v pátek večer další u památníku na mohyle. K pietnímu místu účastníci došli společně za hudebního doprovodu Dechového orchestru mladých. Tachovská mohyla je místem posledního odpočinku 232 obětí pochodů smrti, které na konci války procházely naším regionem. Jejich ostatky sem byly převezeny v roce 1946. Připomínat všechny tyto události všem generacím je velmi důležité. Lidi jsou možná nepoučitelní, ale věřím, že každý člověk, který má svědomí a který chce být dobrým člověkem, se potřebuje v těžkých chvílích o něco opřít. A právě ta historická paměť je to, co nám pomáhá být lidmi, když se rozhodneme. Opravdu si myslím, že takovéto akce se musí dělat, protože já to znám i vlastně i dneska už z vysoké školy, kde stále ještě částečně působím, že mladí už si vlastně ani nepamatují, co se stalo v 89. na to, co se stalo v 45. Vzpomínkové akce budou pokračovat i v následujících dnech. V neděli 23. dubna bude místem konání památník Pístov nedaleko Chodové Plané. A další pietní nebo možná slavnostní akt se uskuteční 2. května a to si připomeneme výročí osvobození města americkou armádou.